Takže ahoj lidi, já jsem Petr a vítám vás u nového videa z Minecraft Pocket Edition. Dneska tu máme ve velmi čtení hosta, mýho bratra Pavlíka, ahoj. Čau. A jak vidíte, mám svůj vlastní skin. Já dokonce to nám vytvořil To jsme si vytvořili s bratranec. bratrancem. No. Jsme mu řekli, jaký chceme a on nám ho vytvořil přes počítač, takže nebojte se, my máme taky počítač. Jo, víš co, my jsme to neuměli, jsme noubís. My jsme před 2 dněma začali natáčet. No já ne. No tak si, Já už jsem natáčel tak před 4 měsícema. ale nic si zatím moc nevydal. To musíš Jako přiznat. klidně vám ukážu ten můj skin. Takhle, jestli ho chcete vidět, jenom musíte chvíli počínkat. Bude tady. Ne, jo, prezentuješ. Odejdi ode mě. Já se jde. Takže tady je můj skin, a postav se vedle mě. A tady je Pavlíka skin. Pajo, vedle mě. Jo? Vedle mě. Já nevím, kde jsi. Je tady. Jdem tady, vole. Takže tady máme 2 skináky. Ty co nic vrděr s sebou. Tak jdeme. Počkej, já si musím nastavit to. To jde krav. Počkej, ještě nezabij nic, more. Já si jdu udělat ten meč. Ty. Co to je? Petře! Oj. Já chci taky. Jak jsi to Oh. udělal? Jak jsi Normálně. to udělal? Já chci taky. Peťo. Vypadni odsaď. Hej, Peťo. Normálně, tak se tam dej nastavení. Dej mi ty. Settings, Vypadni. no. Počkej. Vypadni. Já nemůžu, počkej. No, co teď? Teď on jde úplně do videa. Ale ty si to trošku zvětším. Takže to je fakt hrozný. Ne, to jde úplně. To je, Já si to dám. to jde, to Já si to dám. Video, já si to dám. Takhle třeba. se ti dá celý, koukej. Co to je brigný? Já hledám jednu věc, páju. Je tady button size tady. Dej si button size pade. Kde to je? V tou? A Ano. co to je? Kde ten čaj? Nebude se. Já, aby si měla takhle ty knoflíky. Já chci ty knoflíky velký, no. Se zvětš. No já už jsem si zvětšil na stav. Já lidička, já se omlouvám, že tady jsme. Uděláme 2 videa 15 minutový, jenom abyste se nedívali. Protože já dál nemůžu, víš, takže. Zde budu muset hlídat. Pájo, děláš krafťák, prosím tě. Udělám. Tady je rovnou kejvka s ironama. Jako fakt. Dej sem, dělej. Jako. Jo. Takže jdeme. Já si vezmu pár taky, jo. Hoď sem ten krafťák. Jde. Ty jsi debil. Pojď, Pojď toto sem dát. to vytěžím, já už to mám. Už jsem zase dole, pájo. Hej, ale já potřebuji... Co jsi mi vzal ty irony? Dej to sem. Počkej. Každý ti to sem naval, dej to sem. Dej sem ty irony. Tady jsou další. No, mám 5. Já mám 2, vole. Počkej, já jdu pro koul. Kde na tortky. Dělej, pojď za mnou. Dřevěné uděláme. Pojď za mnou, já vím, kde jsou. Ty jsou.
Ty já nemám vůbec parkour, ty vole. Pavle! Čo, proto už jsem autista, jsem myslel, že jsem autista. Dívej se, pojď se Já udělat. udělám pať. Já udělám točky. Po mně někdo Po mně střelil. střelil skeleton. No taky. Kde je? Tam najít někde. Ale někde. Nechoď tam. Pojďme. Mám 48. Tak počkej, já potřebuji vypít toto. Dej mi A je, pavouk. koál. Nemám už. No tak já Si to běž tam natěžit. To pojď dám na rovné potorčka. Ne, tohle ne. Aha, tady je hovno. Is it Ichthyo? Hej, ty jsi mi vzal ty koál. Ne, ale máš tady jednu věc, co jsem čekal, máš tam 2 miliony. Hej, ale ty jsi mi vzal ty. Neboj se, já co najdu, což tam už týdky je hovno. Jo, na tady máš ještě něco ode mě. Díky. Chtěl. Aby si mohl pěstovat. Čestkou potřebujeme. Si udělej, já nemám dřevo. Koál, kde jsi ho našel? Tady, I tady. tady ho je, jak já nevím co. Tak dívej. No ti pomůžu. Kým ty tíš krumpáčem? Co, jakým? No, dobrý, já už vím. Udělej Pojď, čestku. jdem se Já udělám podívat do čestku, toho. já udělám Se čestku. podívat Já do mám. toho. Já vezmu tam Tam nic není v tom, ten. tam nic není, Pájo. Jo? Já vezmu jenom ten krafťák, tenhle krafťák tady můžeš nechat. Já tady udělám, dej si sem bordel. Jo. To je třeba capnout. Sem si vezmu ještě tady. Ne, kosti si beru. Já tam nedal kosti. To je nepotřebuji. To je potřebný. Potřebuješ kosti. Dobré. No, tak pojď. Máš Kde ty, jsi? máš Co? stringy. Nope. Ble. Je, ty krásu, počkej, si to Si musím jít tady na to. Já jsem zapomněl si uklidit, počkej na mě, já si jenom jdu uklidit. Já si jdu jenom na jídlo udělat. Udělat jenom jídlo. Potřebuješ hangr? No, já mám, ale nemám ho vypečený teda. Hej, Nemám taky jídlo. nemám ho vypečený teda. Co jdem vypíct. Kolik máš stejku? Hodně. Ty jsi zabil prase, ale to já ne, já mám
krávy. Ty mi dáš jedno ještě. Jdu hledat krávy. Počkej. Ne, tak si tam dej. Dejte tam už. Ale to bude moje. Ne. Já si Ty budeš vezmu mít jedno. ještě jednu, no. Si vezmeš. No, tak bude tvůj. Tak nechoď zatím najít krávy, já najdu. A jo, ještě mám 5 minut. 4 minuty. Tak to už je moje. To je to. Natočíme 3 díly. Natočíme 3 díly. To nestihnem. Ještě budeme muset. Kam? Kam? Já půjdu zabít kapra. Jo, a kdybyste se divili, proč jsem říkal zabít kapra. Já jsem rybář a Petr je to fotbalista. A... Mám 4 masa. Beru tu Mám pec, další 4 masa. Já jdu teda taky, no, na loď. Já už jdu Je za tebou. noc. Ty pojď k peci. Počkat. Jenom uděláme si mini barák, Peťo. Co ty na to? A já ještě potřebuju trochu těch na sekirku. Co vezmu 2, ty si vezmeš jeden ten. Už tady není. Tak mi najdeš taky. Najdeš mi taky pár. Ne, teď já už musím. Protože já rychle musím udělat tu sekirku. Jaký musím dělat rychle? Ne, budeme bez sekirky. A jinak, proč jste se divili, že je Petro... Jak to, že to mám česky? Nech mi to. Jo, já ti dám nebo česky. Dej mi 2. Dám ti do česky 2. Jak se to dá udělat česky, abych to Počkej, já to mám česky. Kukr, ne, to je anglicky. Ježišku, no křičku, Tak to počkej. vypnu. Ne.